Vítám vás u nového pořadu Blesku Kápně Božskou. Pokud patříte k těm, kdo si při sledování nebo čtení rozhovoru říkají, jaká je škoda, že moderátor nepoložil tu či onu otázku, tak teď je vaše chvíle. Můžete vás jednak přes webové rozhlední přímo na našem webu Blesk.cz a nebo na Facebooku, pokud sledujete naše vysílání na Facebooku, tak v komentářích pod vysíláním. A mým dnešním hostem je legendární zpěvák a hudebník a také včerejší oslavenec, který vstoupil do další dekády svého života pan Petr Janda. Petře, dobrý den, děkuji, dobrý že jste den, přišel. Dobrý den, Jak jsem to řekl, vy jste včera slavil narozeniny, hmm. vím, že jste byl... Ona slavil, ale měl jsem jenom. <laughs> měl jste narozeniny. Vím, že vy jste slavil narozeniny v se Slováčka, na jehož... Konzervu, tam jsem kříš, byl jako host, pomal. tam jsem ospěl jednu písničku a pak se byl domů. V jakém myšlenkovém rozpoložení jste do té další dekády vstoupil? Je to nostalgie nebo no, je to takový všelijaký, se to mísí, všelijaký ty pocity, no. člověk neví, jak dlouho ještě. A, a, pravda, že už to trošičku ovlivňuje můj život, takový ten vlastně ten kratší pohled do budoucna, už si nejsem úplně jistý. Takže dávám bacha, abych na něco nezapomněl, už je to takový, <laughs> jako když odchází z domu a, a nevím, jestli už má zamknout nebo ještě něco tam by měl udělat, jo? tak asi tak. Eh, hodně vám tady naši čtenáři, protože už od rána mm -hmm. posílají otázky, eh, gratulují těch eh, pěkných vzkazů. Je tady celá řada. Já vám je potom rád předám, ale pak je tady celá řada dotazů specifických, ať už na váš život nebo na vaši kariéru. Eh, budu to brát víceméně postupně. Eh, pan Richard se ptá, na jakou elektrickou kytaru hrajete nejraději? Tak asi je to někdo od muziky? Tak to je vidět, že jo, protože já mám, já jsem si v roce, tuším, kolem 85. roku, jsme byli v Itálii, nějakým nedopatřením nás pustili a když jsme jeli zpátky, tak jsme se stavili v Německu v Hanoveru a tam jsem koupil, protože jsem chtěl metalovou kytaru, která je jiná, která spočívá v tom, že má zamčený struny a má páku. Já jsem po ní to užil, tak tam jsem si koupil Ibanesku, měli dvě, jednu jsem si vybral a na tu hraju dodnes. Čili už jím mám skoro 40 let. A už jsem ji několikrát odložil, protože já mám těch kytar asi 30, jo? A pořád, když vidím nějaký kus, tak si ho prostě koupím. A používám ji, protože i když jsem ji už vyměnil a už jsem hrál třeba chvilku na jinou, tak kapela se dohodla, že, že, nejlepší je ta červená. <laughs> takže hraju pořád na tu červenou a to je ta moje nejoblíbenější. Ta je, ta je ikonická, ta je na celé řadě fotografií. Já jsem s váma hmm. jednou dělal rozhovor u vás doma na propasti, takže jsem viděl ve studiu tu, tu, výstavu kytar, které tam máte. Dá se říct třeba, jaký je nejcennější kousek? Tedy co? Nejcennější kousek, nejcennější kytara. Jo, mám samozřejmě, mám, mám kytaru, která je která je z roku 68. Mm -hmm. Je to Gibson Les Paul Custom. To je americká kytara, za kterou se dá koupit pěkný auto. No. Asi tak. Mm. Uh, jaká je vaše oblíbená skupina? A pod otázka, myslíte si, že dnešní hudebníci by byli schopni hrát na pódiu s Rolling Stones? Mají na to? Ptá se Jarmila. S čím? S Rolling Stounama. S Stounama. Nevím. První otázka byla... Která, je vaše kterou kapelu mám ne? rád, tak souni patří k mém takovým oblíbenějším, ale ne, nejsou to úplně moje nejoblíbenější kapela vůbec. Já hodně jako se vracím k tomu hard rocku, k Zeppelinům a k Deep Purple a k Ozimu a tak to je taková parta, která a i těch novějších těch Whitesnake nebo ACDC, takový ty opravdu hard kapely, ty mám rád, to, to se mi líbí, jak je to moc měkký, tak mě to nějak moc nezajímá. Metaliku mám rád, hodně jí mám rád. Mm -hmm. Byl se, viděl jsem jí dvakrát a dokonce jsem se setkal s Larsem a mám s ním fotku a jsem na to pyšný. No a s jsou samozřejmě stará parta, ty jsou starý zhruba jako Olympik, je to taky ty 60. léta, oni myslím, začali v roce 62 nebo 63, je to dost podobný prostě. Já vždycky říkám, že je to tak podobný, že oni mají taky turné k 60 jinam. oni mají, tuším, že začali ve Štokholmu a končili někde v Madridu, a my jsme začali v Ulíských Janovicích. A začínáme, končíme, neberou nějak, že to je úplně jedno. Jo. Akorát ty města jsou trošku jiný, ale kopírujeme se vlastně. A já vždycky říkám, že jsou to kolegové z Stone. My jsme před nimi hráli před 30 lety, nebo 40, teďka už nevím, možná 40 lety. Ne, před vlastně ne, 40 jsme hráli, před 20 lety uh, hráli jsme na letní pláni koncert, který byl pro nás úžasný, protože tam. Na tom koncertě bylo spoustu cizinců, hodně holandianů, Němců a někteří z nich byli nadšeni našim vystoupením, že nás pak oslovovali a jezdili naše koncerty po republice. Ale teď už to nechali, už asi taky to přestalo bavit. My jsme se tady před vysíláním krátce bavili o vašich úplných začátcích, že jste se učil vlastně v telekomunikacích, že jste mohl být možná opravářem telefonu, ale ptá se tady i na to, Magda, diváčka, jak na tu dobu vzpomínáte, ale co říkáte na ten pokrok, jaký technika za no. tu dobu udělala? Já na tu dobu nespomínám nějak ve špatném, ale pravda, že už že to období nebylo až tak dlouhý. Ta škola byla na dva roky, a pak jsem ještě asi dva roky pracoval. Uh -huh. Já jsem byl sobě, nebo ne sobě, stačně, ale samostatný uh -huh. pracovník já jsem obcházel ty. Různý podniky na Vinohradech, v okolí mě obydliště, kde jsem měl rajon a tam jsem opravoval prostě telefonní ústředny nebo telefony, co prostě potřeboval. A v podstatě jsem měl práci jenom, když někdo zavolal, že něco potřebuje. Mm -hmm. A vzpomínám na to rád, protože v 8 ráno jsem měl práci a hlásil jsem se do práce telefonem, většinou teda s postelem, protože jsem v noci hrál s Olympikem do 3 do rána v Lucerna Music Baru. Tenkrát se to jmenovalo, myslím, jenom Lucerna, Night club, nebo mm -hmm. tak nějak už nevím. No, ale vzpomínám to dobře, ale je to už strašně dávno. Je to vlastně už nějakých 40, 58 let, co jsem naposledy mm. opravoval nějakou telefonní ústřednu. Mm. Ale z dnešního pohledu, ten, ta druhá část otázky, z dnešního pohledu, to je úplně svojně Teď už bych tomu opravdu nerozuměl. Jo. Tenkrát to byly mechanické věci, magnety, relé, jo, různý přepínače, tak to tomu jsem rozuměl. Ale teď bych vůbec nevěděl, jak s tím nakládat. Takže bych se do té práce vrátit nemohl. I když tenkrát, když jsem odcházel, tak jsem vedoucímu říkal, že to tak vidím pět let a pak, že se vrátím. Ještě je tady někde jedna otázka, která se týká moderních technologií. Někde jsem ji tady zahlédl. Omlouvám se, že teďka rychle nedokážu najít jméno tazatele, ale v, posledních, v poslední době se hodně řeší umělá inteligence která možná už to zkoušeli, dokáže psát i hudbu nebo texty. Bojíte se toho, co všechno technologie může přinést? Já zaprvé už ten život nemám zase tak dlouho před sebou, takže než to, se to začne opravdu uplatňovat nějak zásadně v praxi, tak myslím, že už mě to opravdu zajímat nebude. Ale zajímám se o to samozřejmě, protože to tady bylo vždycky na stole, akorát teď se to hodně přiblížilo a hmm. zdá se, že se to opravdu bude brzo realizovat. Jo. Ale já si nedovedu představit, co by to dělalo, A vím, že takový ty pokusy, že skládal nějaký automat hudbu, už tady byly, že to nedopadlo nějak slavně, teď to bude samozřejmě jiný level, ty texty taky asi bude o něčem jiným. Já pořád věřím na toho lidského ducha, že aby si myslili, že ta kapacita mozková je natolik... Já, já nevím, jestli ten to umělá inteligence umí emoce, to nevím, jestli má taky nějaký cit hmm. jako člověk, to si nedovedu dobře představit, ale Bůh ví, jak to dopadne. No. To mě napadá, to je, to je, moje otázka. Jak moc velkou roli hrály emoce a vaše třeba niterní prožitky ve věcech, které jste skládal? Já bych řekl, že nejvíc. Emoce, emoce, jsou velký pomocník. Při, když tomu skládám, když skládám písničky, tak pokud tam ty emoce nejsou, tak z toho vyjde taková placatá písnička. No. A pokud jsou tam nějaký emoce, pokud cítím, to je takový vrnění divný, zvláštní který nedokážu připodobnit, jestli to možná trošku orgasmus bych řekl snad. Jo, když, si, když to složíte a teď máte pocit, že, že to je ono, tak to, teď si to pustíte nebo si to zahrajete, tak to se vás mocí taková zvláštní euforie, která vám mnohé napoví. Ne, že by to vždycky dopadlo tak, že z toho je hit nebo známá písnička, ale když se tam dostaví tenhle moment, tak vím, že jsem udělal dobrou práci. Pokud prostě to žije svým vlastním životem, ale někdy se tyhle ty věci nedostavěj. Je to takový prostě placatý, mm -hmm. takový jako nemám k tomu žádný vztah najednou, ale je nějaký termín a je třeba to, ta písnička není špatná třeba, ale nic to se mnou nedělá, tak ji tam dáme, no a pak vyjde, natočí se, ale ve vlastně většinou to nic neudělám. Mm -hmm. Je nějaká písnička, které jste třeba vy nevěřil, ale která se u posluchačů mm -hmm. chytila? Třeba želba. Mm -hmm. Želba byla písnička, kterou jsem nejdřív, který jsem věřil. Pak jsme začali hrát a hráli jsme ji v klubu a naši fanoušci přišli za náma a řekli, prosím vás, tu blbost, co se mělo Želva, to už nikdy nehrajte. To je tak blbý, že my jsme z toho úplně znechucený. A jestli to bude hrát, my na vás fakt přestaneme chodit. Tak jsme to jako vyškrtli z repertoáru a, a řekli jsme si, kuci, to je fakt blbý, hrát to nebudem. Asi za půl roku jsme to nějak někdo zase řekl, hele, to není tak blbý, pojďte si to zahrát. No, tak, tak to byla přesně takové, to byl ten ten případ. Ještě bych se zeptal jednu otázku tady z té kategorie. Je nějaká písnička, které máte vztah, u které, když jste ji složil, jste říkal, že jste cítil to chvění, ale za těch desítek let třeba, že co ji hrajete, tak už se to tak zautomatizovalo, že už se ten pocit nedostavuje, nebo se to pořád vrací? Ne. Já ty písně, které opravdu byly takhle emocionálně složené, ať si spomenout třeba na otázky, nebo okromé lásky, nebo dej mi víc lásky, tak, tak ty všechny přežili. No. Je to tvá vina. Jasná a vy správa. sám u nich pořád cítíte to chvění, když jo, pořád to, tam, po, pořád to mám, vždycky se na to těším. A hraju některé ty písně, fakt jsem odehrál už tisíckrát. Jo. Hmm. Možná třeba želbu určitě jsem sedm tisíckrát odehrál. A mě to prostě dodnes, dnes to hraju rád. Jsou novější písničky, kterých mám třeba za pár týdnů plný zuby. Ale tyhle ty prostě zůstávají. A to je ten repertoár, který vlastně, který tvoří páteř toho celého repertoáru. Samozřejmě jsou mezi tím novinky, ale člověk to musí chodit citlivě. No. Ale tyhle ty, jak na otázku odpovídám, ano, ty, co kdysi, není žádná z těch, který, která by mě tak oslovila, že bych už dneska ní neměl ten vztah. To ne, tak to není prostě. S tím možná sou, souvisí otázka, kterou jsem taky zahlédl. Míla se ptá. Vy jste ve svém životě zažil mnoho ztrát, nejenom členů kapely, členů olympiku, ale i rodiny. Jak se s tím dá vyrovnat a dokonce dál vystupovat a dávat lidem radost? Protože neustále kolem sebe šíříte... No, to je tak ona jiná cesta co? není, že jo? Já nevím, no. Tak jsem si prožil svý. Teď mám pocit, že už takových... 18 let jsem fakt šťastný, jo. Hmm. Taky to všude veřejně říkám. Užívám si ty děti konečně, jak se má. Máme úžasnou rodinu, a nejenom moji, ale mám čtyři holky, takže každá má svoji rodinu. E, takže spolu, zrovna včera jsme teda, ne, že byste moc slavili, protože já jsem měl toto vystoupení, ale byli jsme aspoň na večeři a, a to bylo prostě krásný, Tak jsem si tam říkal, jak je, je vlastně dobře v té rodině, jak je to fajn. Kolik je? Připomeňte mi, prosím, vašim nejmladším dcerám. Kolik jim je mi let? Už... Tak nejstarší dcera je Marta, ty je 8 a to, 40. To, to, to vím. bohužel nežije, brácha taky umřel. Pak je Eliška, ty je mm. 31. Mm. No a pak jsou holky Aneška a Rozárka, ty mm. jsou 14 a 11. 14 a 11, to jsem, to jsem měl na mysli. Uh, Těšíte se, že ještě povedete k oltáři Elišku a Rozárku? No, Když se narodila Eliška, tak jsem, tak jsem říkal, že by bylo příjma, kdybych se dožil maturity. No. A o její 31, tak, <laughs> tak to jsem přepísk takzvaně. No. no, rád bych, no, aspoň té maturitě, to už není tak dlouho, ale já se cítím poměrně dobře, dávám si takzvaně na sebe pozor. Přestal jsem před nějakým 18 lety kouřit, definitivně jsem to zavalil a to mě strašně pomohlo, musím říct, ne? No a vůbec hodně sportuju. Já vím, vy jdete rovnou z tenisu. Jdu, z tenisu dneska, no. Chodím třikrát týdně, běhám tam jak čamrda. <laughs> a navíc mě na to baví teda, jo. Mě nebaví pinkat, ale ta hra mě baví. Hmm. Ona je na vši, moji kolegové, někteří chodí třeba na golf. Já si to nedu představit, já nesnáším procházky, jo. Že bych tam chodil takým tím bagem po tom hřišti a pak pinknul do nějakého balonku. Zkoušel jsem to taky. Ale to mě nevyhovuje. Já potřebuju Úplně jinou energii a to ten tenis vydává. Mm -hmm. Ptá se divák, taky ještě tady s tím souvisí. Řada umělců si teďka stěžuje v médiích na výši důchodu, protože si neplatili sociální pojištění. Vy jste taky k nebo... Já si nestěžuju, ale musím říct, že my, jako muzikanti, který jsme vlastně většinou ča, větší část života prožili za to táče, ještě nebo mm -hmm. polovinu, řekněme, tak tam. Tenkrát bolševik byl k nám milej a platili jsme jenom 3% dáň. Mm -hmm. A já nevím, to, já tomu nerozumím, jak se to počítá, čili my jsme si vlastně moc toho důchodu nezaplatili. Mm -hmm. No a takže proto umělci mají vlastně poměrně nízké důchody. Ale já si myslím, že jsem to já jsem spokojený. Samozřejmě si tím neuživím, ale protože hrajou, tak je mi dobře. Kolikrát měsíčně vystupujete? Já hraju tak 80krát za rok. Oni to, jo, jsou v měsíce, kde je to slabší. Mm -hmm. Ale v létě se hraje od toho června do srpna, do září se hraje hodně, pak v prosinci ale leden, únor jsou takový docela plochý placatý měsíc, tam se moc nehraje. To je eh, taky poměrně legendární v souvislosti s vaší osobou, vy jste ukončoval v minulosti eh, kariéru i eh, činnost olympiku. Hrozí to ještě někdy, nebo už jste se v uvozovkách smířil s tím, že už pojedete až, ne, až to, do já myslím, že my jsme se dohodli, že nebudeme nic ohlašovat, žádný konec. Hmm že prostě jednoho dne to nepůjde mě nebo Broumovi, to nějaký už starý chlap, nebo se to nějak rozpadne a až to bude rozpadlý definitivně, tak to ohlásíme, protože lidi jsou všelijaký, pořád nám tvrdí, že se furt rozpadáme, že jsme se rozpadli jednou, jo. A já nevím, to novináři dostroucili, že se furt rozpadáme. My jsme se rozpadli na, na poslední roce 1993, poprvé a naposledy. Nehrali jsme rok a půl, pak jsme to nevydrželi. No. A od té doby právě už se toho bojím, tak hrajeme furt. Ale mě to, mě to nevadí, já to mám jako součást života. Víte, některý mi kolegové nebo podobně stejně staří přátelé říkají, že nechápou, jak můžu je třeba do Bratislavy odhrát koncert a zpátky domů jo, po, po koncertě. A já jim říkám, že mě to opravdu nevadí. Jo. Já si v tom autě neřídím, to by mě asi vadilo, takže mě vozejí takzvaně já si to prostě užiju i ty cestu. Já každému říkám, ty cesty třeba na dovolenou do Jugoslávie nebo do bývalý, do, do Chorvatska přes noc. Já říkám, co blbnete, to je součást dovolený, ta cesta. Teď to je krásně zvedne. Jo, jsou samozřejmě zácpy, ale je to součást té dovolené, je to pěkný. V noci to přijedete, ani nevíte, kde jste byli. No, tak to je jenom taková moje teorie. A dokážete si vůbec představit život ve kterým se ráno probudíte a nebudete mít v diáři žádný záznam, žádný blížící se vystoupení, prostě tu penzi? To je strašná představa, strašná. Já mám opravdu ten kalendář, já se ho... mám na telefonu, můžu vám ho ukázat, To je fakt strašný. To je... Tak já řeknu třeba dnešní den, jestli vás to zajímá. Půl sedmi jsem vstal, budil jsem děti, oni se sami teda za v oblíkrou. A dřív jsem jim pomáhal ještě, když jsme mohli do školky a tak. No a zkontrolovat si, jestli něco nezapomněli, bez, ve do auta vezuje do školy, ta škola je 32 km. Tak tam jezdíme tak 40 minut, řekněme, jo. No a pak před školou, většinou jsme trošku dřív, tak v autě si minimálně vždycky do těch 50 nebo 52, 7, 52, to už říkám, a už běžce už to, ne, už to nestihnete. Tak na tom parkovišti si povídáme. Dneska jsme měli, úžasnou debatu zase o křesťanství. To bylo super. No, pak jedu na snídani. Po snídani, to je tak čtvrt na devět, to už jsem po snídani teda, a ten, ten list mám o desíti, takže já vlastně nemám, co dělat, jo. Tak v počátku jsem nevěděl, co budu dělat, pak jsem na to přišel, že jediný otevřený obchody, který už mají teda od těch sedmi nebo osmi, jsou potraviny ale co bych tam dělal, že jo? A pak jsou ty stavební obchody. A protože ty řebesníci potřebují, stále brzo a potřebují nějaký materiál, tak chodím do těchto těch krámů a tam už mě všichni znají samozřejmě, protože jsem tam třikrát týdně, už leta já tam chodím, jo. A já to ale střídám, aby to nebylo tak blbý, jo. Dneska jsem třeba koupil čtyři baterie, koupil jsem jeden takový nápis a já jsem tam objedal nějaký širm klampy, tak ten už tam měli, tak jsem si to odnesl. No a pak jdu na ten tenis, z tenisu jdu na oběd, pak se zase tak po flaku třeba jdu auto nebo něco a ve čtvrt na vyzvedávám holky, vezmu nejdřív jednu na tenis, pak s tou druhou jedu hned na koně, pak se vrátím pro tu na tenis mezi tím, naložím ji a jedu zase na ty koně a tam ji naložím pak jdeme domů. Takže tak kolem šestý budeme doma večer. Tak a, to je můj den. a, a dneska nehrajou vzpěr... teda. A vaše paní Alice mezi tím doma udržuje to teplo domácího klubu? Ne, se dala, Alice má dneska práci, nebo oni točí nějaký televizní program s a, a ten Jandovíc a tak prostě to, a ona má ještě, ona má ty svoje záliby zase, fitko a takový, no takže má svůj program a já ty pondělí, tředa, pátek věnu dětem prostě. A jak jste říkal, že navštěvujete ty stavební nový obchody? Vy sám jste kutil? Já, jsem, vás manuální práci. já, jsem, já mám ohromnou dílnu, jo. já tam úplně všechno, něčeho se bojím teda. Takový ty pily a to, jak se to moc točí rychle. Vrtačku teda samozřejmě umím. Já pořád něco kutím, ale už ne tak vehementně, jako jsem to dělával kdysi. To jsem pomáhal zedníkům na stavbě, betonoval jsem. Mě všechno strašně bavilo. Jo. Teď už tyhle věci jako nedělám, jo. jak je to moc těžký, tak to zvedání, už se bojím taky o ty kosti a o páteř a tak. Ale jinak pořád jako něco opravu doma a furt na mě je prostě spolehnutí, já to umím nějak, uměl jsem to vždycky. No. Tak to je skvělý. Teď takové lehce nostalgické okénko, mám tady dvě otázky, spomínkový. Jak vzpomínáte na Hanu Zagorovou? Abych byl úplně upřímný, já jsem ji zase až tak neznal. Mm -hmm. já, jsem s ní, já jsem s ním měl vystoupení v Bulharsku. Jednou jsme jeli do Bulharska a ten pravokoncert nám k nám ještě přišel plnou Zagorovou a Neckáře. Takže jsme uměli pár písniček s ním a, a, s, ním nima jsme jezdili. Ale Zagorová jistě byla velmi úspěšná. Byla to kolegyně, takže vždycky takováhle věc, jako je smrt, Člověka zahrmoutí, že, jo? ale hmm. říkám, já s ní nemám žádný osobní zkušenosti. To tak asi bývá, že s některými kolegy se potkáváte častěji, co, s, některý, ne, s některými méně. Je tady podobná otázka od uh, pana Mariana na Karla Gota? Gota jsem znal líp, Gota jsem znal poměrně dobře, měli jsme spoustu večírů spolu. God byl. Já bych řekl, že God lidi toho Gotla mají dokonce tak jinak zaškatulkovaný on než já. Hmm. On byl obrovský srandista. To ty lidi vůbec neví. On uměl napodobit všelijaký, on měl imitát, imitátora oblast, ale to už dneska lidi si nepamatují. Byl nějaký William Široký, nějaký ministr čehosi, který ráčkoval a mluvil slovenský a byl strašně vtipný s tím. A Goto uměl úžasně napodobit. Ale vůbec s ním byla legrace. Já vždycky pamatuju, že s ním byla prostě sranda. On se strašně rád smál, ale on, on měl takovou vlastnost, on vlastně celý svůj život zasvětil tomu biznesu. Až tak jako, že, že chtěl udělat osobě trošku jiný obrázek, než ve skutečnosti byl. Proto on se třeba neboženil, proto on nikdy nefandil žádnému klubu, žádný politické straně. On byl vždycky mimo hokej, on nefondil ani hokej bál se, když hrajeme s Německem, kdyby nám, že by mu ty Němci nadávali. Jo? A takový měl problémy tohoto typu. Což já vůbec nemám tyhle problémy. Já fandím Bohemce a chodím na ní od malička a ani mě nenapadlo kvůli kariéře třeba něco takového změnit. Jo? Ale jinak to byl slušný chlap, solidní, byla na něj spolehnutí. Já jsem ho měl rád, jo. Neznám nikoho, kdo by ho v zásadě rád neměl. Petr se ptá, říká se sex, drogy a rock and Tak rocker z děti taky máte, to znamená s tím sexem je to na snadě. Zkusil jste někdy drogy? Ne. Hledal jsem jednou kdysi v nějakém 60. nebo 70. roce, to byla poslední cesta, co jsme ještě stihli po tankách jet do Německa, tak jsme přijeli za nějakýma rockerama a ty tam vybalili nějaký kouření tak tam jsem si zakouřil a, a, jednou v Amsterdamu mě ubalili už v 90. letech nějaký blázy, nějaký to cigáro a mě se udělalo z tak špatně, jako Mariánku nebo co, že jsem v Amsterdamu celou noc chodil po městě, měl jsem hroznou žízeň a bylo mi prostě mizerně. Jo. Jsem říkal, tak tohle teda hmm. už nechci nikdy zařít. A to bylo taky naposledy, takže už ale jako, že bych si něco píchnul, nebo nějaký prášky, ne? Je to kouření párkrát, ale od té zkušenosti už jsem to nikdy, nikdy nepoužil. Ale nabízej mi jako každou chvíli. Jak budete trávit léto? Máte nějaký plány třeba kam pojedete? Ano, tam, letos, letos, jsem prosadil konečně svojí a chceme jet do Francie, protože já Francii mám hrozně rád. My jsme tam byli s Olympikem dlouho, trošku francouzsky mluvím, mám rád skoro všechno francouzský, včetně přírody a středozemě moře a kodazír a těch nádherných mm -hmm. středověkých vesniček. A udělám nějakou cestu až k Pirnejim, mm -hmm. protože tam jsem měl manažera, který tam zemřel, tak mu chci dát kytičku na hrob. A hlavně on tam má archív. Mm -hmm. Když nás ty dva roky manažoval, nebo pět let. naposledy jsme tam byli v roce 81. Takže on má spousty fotek a možná i nějaký nahrávky ještě zapomenutý. Tak jsem zvědavý, co tam v té truhle bude. Tak bych to přivezl, fanoušci se na to těšejí, takový ty ortodox s ním o tom ví. Já už se na to chystám dlouho. No a pak to vedeme přes, přes mm -hmm. ten Central pasiv Pasif a přes Paríž domů. Máme to naplánované na 12 dní. Já si teďka uvědomuju, že jsem v jednom rozhovoru četl vaše vyprávění o Francii. Vy jste tam trávil 68. nějak, že? Vy jste, jste tam, tam odešli po... 68. 9. srpna jeli na dovolenou. Aha. Na jedinou společnou dovolenou s Olympikem, kdy jsem byl. K Atlantiku jsme jeli, do toho Avande a do toho oblasti Kola a 21. přijeli tanky, že jsem a tak nás to zastihlo ve Francii. Takže jsme tam pak jsme do Paříže, tam jsme se seznámili s nějakýma muzikantskými kruhama. hráli jsme tam, natočili jsme tam desku a zhruba tak rok jsme tam pobývali. A v srpnu jsme se zase za rok vrátili definitivně domů. Už bylo vidět, by, že to nemá smysl. Ale ve mně to hodně zbylo v té Francie, Francie. Francie mám proto rád. Paříž miluju, je to město, kam je každý měsíc, teda každý rok, minimálně, minimálně jednou, ale spíš dvakrát, třikrát. Mm -hmm. No, mám k tomu velký vztah. Jezdím i do té Ameriky každý rok, ale takový vztah k Americe nemám. Ale taky mám kladný vztah k Americe, to jako ne, že ne. Říkal jste si někdy, jak by váš život a kariéra se odvíjely, kdybyste v té Francii tehdy zůstal, kdybyste, jak se říká, emigroval? Já bych asi neemigroval, já to tady mám rád. Mně se tady líbí, já mám rok, mám ze 17. století, můj první předek, který ho znám, tak byl kovář a jmenoval se Lambert. A my jsme teda ze západních Čech z Plzně, tatínek ještě byl Plzeňák, já už jsem se narodil v Praze. Ptá se tady čtenář, já to zobecním tu otázku, nějaký Jiří Hradec. Jak vzpomínáte na svoji činnost v čele OSA? to je pro, pro ochranný svaz autorský. Jiří Hradec, jo. Ježí, Ježí Hradec. No, jo, Hradec. Já to spáně nečtu přesně, jak ta otázka zní, jo, jo, asi to bude nějaký. To nebude nic hezkého. hezkýho. Um, <laughs> já vím o Proto to formuluju obecně, jenom jak to jak no, mě, na se toho tam, období jo, mě to tam líbilo. Byla to nová zkušenost, dělal jsem věc, kterou jsem nikdy nedělal, předsedal jsem chůzím. řídil jsem to tam, já nevím, čtyři nebo sedm let jsem tam byl. No a pak jsem to opustil a Skvělá organizace, skvělá. Máte nějaký nesplněný sen, co by ještě chtěl Petr Ganda ve svém životě nesplněný. dosáhnout, navštívit, zažít? Já ani nevím, jestli jsem si něco nesplnil. Kde jsem chtěl být, tam jsem byl. Byl jsem asi šestkrát v Austrálii, na Novém Zélandě. Tam jsem si myslel, že se v životě nepo nepodívám. Minimálně pět krát jsem byl ve státech. V Africe jsem byl. Do Ameriky se mi nechce. Teď jsme byli v Kanadě a přistáli jsme v Reykjavíku, tak jsem chodil po Islandu, to bylo strašně zajímavý. Ale nejsem takový nějaký cestovatel, že bych to měl v krvi. Mm. To spíš se to tak s tou muzikou vždycky semele. V Rusku jsem byl samozřejmě na Ukrajině, v Oděse, v Kijevě, v Boskvě jsem byl. No. Tam se mi moc jako nelíbilo, to musím říct upřímně. No. Mm. Ale už je to taky dávno, už je to 70. 80. léta, no. Vlastně máte mladí mladý děti, a ta dnešní doba teď mě na to přivedla ta vaše zmínka o Rusku není úplně příjemná, nikdo neví, hmm. kam to bude směřovat. Bojíte se toho celosvětového vývoje? Narážím no, na to, že je válka. S jo, bojím se toho, Nemoci, biologické určitý hrozby, Čína, COVID a tak dále. Já jsem se narodil v roce 1942, to ještě válka zuřila, to si samozřejmě nepamatuju. Hmm. Ale když mě byly tři roky, tak američani bombardovali Prahu, to se obecně ví, a naproti se trefili do domu a ten hořel. A to je takový zážitek, který si ještě doteď pamatuju. To muselo být někdy na jaře v tom 45. roce. Já jsem Květnový, takže to mě byly skoro tři roky, protože pak už bylo osvobození. Že jo? To, když mě byly tři roky toho druhého, to už se schylovalo k osvobození. No. Takže já k té válce nemám hezký vztah, já to prostě, já dokonce jsem takový až pacifista, já třeba jsem v životě neměl v ruce zbraň, mm -hmm. Já si to, třeba pistoli kolikrát prolíní, si to. já to nechci ani v ruce držet, jo. No, samopal nebo něco takového to vůbec, to. A když vidím ty příšerné zbraně, které rozmetají panelák na jednu střelu, no to je fakt děsný, jo. Takže mě to děsí a bojím se toho a doufám, že to nakonec dojde ke zdravému rozumu, že se ty strany domluví nějak, tohle není možný prostě. Hmm. Ta Evropa si tohle zaslouží. Hmm. Uh, divák pan Jindra se ptá, četl v Blesku příběh, že nějaká paní prodala koně, aby mohla manželovi na oslavu narozenin objednat Olympik. Kolik ve skutečnosti Olympik stojí, jestli můžeme říct? Když si chce někdo no, objednat tak kapelu zaprosto, na oslavu. To není, není slušný se ptát, tak se taky někoho neptám, kolik bere plat. Za druhý, já chce, abych vám pravděpodobně já se o to moc nestarám. O mm -hmm. to máme manažing a celou agenturu. Já dostávám i plat, já ani nevím, za kolik to jsem bral, já jim věřím prostě. Mě to hraní baví, samozřejmě to je příjemné, že na to mám nějaký peníze a mám dobrý peníze za to, já si nestěžu, ale myslím, že to není předmět, to na odkážeme na management. Nejsou to miliardy, abych <laughs> s těma kolegama ze Stounu se rovnat samozřejmě nemůžu, ale je to dobrý. Je to míny za Stouny. Uh, Mirek, poprvé jsem na vašem koncertě byl v roce 1967 v náchodě a od té doby jste stále lepší, jen tak dál. Tak to není otázka, to je jenom, to je, to je jenom přání. Uh, Tomáš Plaček Piaček se ptá, Dobrý den, pane Jando, prosím vás. Co je s vaším bývalým zvukařem Petr Šolc? Naše rodina s ním byli kamarádi. Petr Šolc od nás odešel, odešel už někdy v, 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 v 80. letech, tak jsme se nepohodli. A pak zvučil kabáty třeba dlouho, ale teďko, co dělá momentálně, to nevím. Tak musíme Tomáše odkázat na kabáty. Ale myslím, že už tam není u kabátů, ale nevím, fakt nevím. Uh, milý Petře, klobouk dolů, co všechno ve svých letech ještě děláte. Uh, užívejte ve zdraví, to taky není otázka. Vaše věrná faninka z hradce Králové, Hana Krumlová. Uh, to jste už zmínil nebo naznačil na začátku. Michal Škarda se ptá, uh, možná se tím obloukem dostaneme do finále. Budete ještě nějak slavit narozeniny? Ko tyhle? Tyhle? Nebo už no, to, to vlastně tím hříškem bylo? Když teď máme pátek, sobota hrajeme na Slovensku, tak možná, no sobota, neděle vlastně, tak asi v sobotu v hotelu pozvu kapelu na sklenku, no ale nějaký velký oslavy. Ty byly loni, to, bylo, to, byly kulatiny, to jsem slavil dokonce dvakrát, to bylo úžasný, krásný, tak si to nechci zkazit. A já říkám už známým, že už nechci ani dárky, že, protože já už budu slavit jenom stovku, říkám. <laughs> tak my se na tu stovku budeme těšit a poslední otázku od Mirka. Ve kterém českém městě koncertujete nejraději? V Praze. <laughs> v Lucerně, jak se říká, že ta Lucerna má to svoje... Praha je náš, naše působiště. V Praze v Lucerně jsem hrál 204krát s Olympikem, hmm. takže my to bereme jako svůj klub. A v Malosánský besedě jsme před deseti lety hráli vlastně celou historii Olympiku po deskách, jsme jich odehráli těch koncertů 10 a pak jsme ještě přidávali různý. No a takže v Praze hrajeme prostě, ale teď ne, už nehrajeme pravidelně. Teď jsme hráli v loni, ne v Roxy, v tom, no jak se to jmenuje tady na, na Žižkově. Uh, Afro akropoli? Jo, v Akropoli? Jo, v Akropoli jsme hráli. Už tady jako moc nehrajeme, hmm. ale my tady hrajeme, vůbec nehrajeme jako moc. My jsme hrávali v těch 60. letech my jsme měli třeba 250 koncertů za rok. Hmm. Čili já jsem 250 večerů nebyl doma. Jo. Teď, teď děláme, říkám, těch, jak už jsem říkal, kolem 80, 70. To je jako propastný rozdíl. Jo. Ale tenkrát jsme na tom neměli žádný peníze, teď přeci jenom to je jako lepší. Jo. To byla poslední otázka, která přišla do webu. Já se možná ještě zeptám, chystáte nějaké novinkové album? Ano, já na tom pracuju. Jsme dohodnutí, že vyjde v roce 24, bude to, tuším, 24. album. Chtěl jsem jich udělat 20 a už děláme 24., takže jsem z toho překvapený, Bude určitě pokračovat stylem toho předchozího, čili to bude takový Kaťata 2. Z toho máme radost tý všichni a naši fanoušci, netvrdím, že všichni, ale převážná část tu desku chválila a mají ráda, takže jsem tomu rád. A tam jsme si jasně jasně a co přiklonili k tomu rokovému odkazu, který na nás nějakým způsobem pořád funguje u nás. No. A pak vždycky říkám, a pak se uvidí. Petře, já vám děkuji moc, že jste si udělal Není čas zač. na tenhle rozhovor. Budu se těšit, že budeme mít šanci oslavit tu stovku. No, to by bylo dobré, ale, nejsem si úplně jistý. No. A ale když se slavit nebude, jak je mi to jedno. Budeme v to věřit. A vám, divákům, děkuji za pozornost. To nejzajímavější z dnešního rozhovoru najdete v zítřejším vydání deníku Blesk nebo na webu blesk.cz. A nezapomeňte následovat také příští týden ve středu v jednu hodinu s dalším hostem našeho živě vysílaného pořadu Kápni Božskou.